Tak to fakt asi nějaká pandémie je. Aha, a tady byla taky 2016. Ty vola, a tady byla mega pandémie. Takže 2018, to jsem nevěděl. 2018 na jaře byla fakt hrozná pandémie. Jo, ještě tady. A 2017, 2017 zima? 2018 jaro? Pak teď, teď je teda taky jako asi tak špatná jak 2018. A pak ještě tady byla. 2016 zima. Jo, to je 2016. 2017 zima, to byla taky dost špatná. 2016-2017 zima byla dost drsná pandémie. Pak 2018 jaro. A pak teď. Tak to už chápu, ty lockdowny.